vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Národní obrození zpočátku vypadalo jen jako předem ztracený pokus několika romantických intelektuálů. Hlavními postavami národního obrození byli Josef Jungmann a František Palacký. Toto je, pane kolego, můj velký česko-německý slovník. Díky němu opět vzkřísíme češtinu k životu. Já jsem, pane kolego, sepsal dějiny národa českého v Čechách a na Moravě. A toto jsou další obrozenci. Pavel Josef Šafařík, František Čelakovský, Jan Evangelista Purkyně a další. Obrozenci věděli, že v dávných dobách žili kulturně vyspělí praslované, nositelé všech kladných vlastností, co jich jen je. Proti ním stáli zlí, zaostalí a špinaví Germáni. Přátelé, nejdřív musíme oživit češtinu. A tím probudíme i celý český národ. Češtinu, dosud živořící jen na venkově, se snažili obrozenci posílit i tvorbou nových slov. Některá se ujala, ku příkladu názvy měsíců, jiná, jako třeba nosočistoplena, se nějak neprosadila. Obrozenci se tedy snažili najít důkazy slavné praslovanské minulosti. Našel jsem část oradla Přemysla Oráče. Vykopal jsem kladívko praotce Čecha. Vidím město veliké. Ne. Tohle je ta země zaslíbená, mlékem a strním oplývající. Objevil jsem původní praslovanské písmo. Sláva! Budoucnost patří Slovanům! Kolegové, náš mladý národ potřebuje rozvíjet i přírodní vědy. Založme Národní muzeum! Ať je Národní muzeum! Zrušte německá muzea! Přátelé, tak tohle je opravdu bomba. Rukopisy královedvorský a zelenohorský. Konečně potvrzení naší slavné minulosti. Myslím, že jsou falešné. Měli by se nejdřív opravdu vědecky prozkoumat. Jsou pravé! Zrádče! Je to agent Vídně! Hamba! Ačkoliv se to zdálo neuvěřitelné, snahy obrozenců nakonec slavili úspěch. Díky nim teď mluvíme a dokonce i píšeme česky.